Ahoj, já jsem Vlasta Dolejš, jsem z firmy Deribet, kde děláme software na statistickou analýzu a vizualizaci průmyslových dat a budu vám vyprávět o našich zkušenostech s vývojem produktu s týmem z Ukrajiny, týmem programátorů. Jak jsme se k tomu dostali, k těm ukrajinským programátorům? Kolegyni jednou přistál v e-mailu dopis, kde nám psal nějaký pan Mark, že má jako nějaký programátor, jestli třeba nějaký nepotřebujeme a tak, a protože ten dopis byl jako tak hezky napsaný, takovou jako hezkou angličtinou a celý to bylo pěkný, jak jsme si říkali OK, tak bychom se jako mohli potkat. Tak jsme se jako potkali a přišel teda jako pan Mark, což je takový typický ukrajinský jméno, že jo. A to byl jako takový milej člověk a slovo dalo slovo, tak jsme jako řekli, že zkusíme teda něco udělat společně. No a protože jsme jako vůbec nevěděli, co od toho čekat, tak jsme nejdřív si jako zkusili nějaký jako malý komponenty od nich nechat udělat, aby jsme jako nebyli úplně na nich nějak závislí, aby jsme si zkoušeli, jak to funguje. A jako výsledek byl v celku dobrý, žádný zázrak, žádná pohroma, prostě to tak nějak fungovalo. A na konci minulého roku jsme dostali nápad na nějaký produkt, jako, který má jako velký, si myslíme, potenciál na trhu a neměli jsme vůbec jako kapacitu vývojovou si to udělat sami, tak jsme si řekli, že to teda jako dáme jim a že to teda jako rozjedem ten nový projekt s nima. Jak to vypadalo? Tušili jsme od začátku, že asi největší problém bude jako takový ty osobní vztahy, nějaká komunikace s tím týmem, přece jenom jako když sedí někde trošku daleko, tak je to jako problém. Tak jsme udělali na začátek takový kick-off meeting, kde jsme jako vzali, byli to tři lidi, teda jsme jako malá firma, k nám stačí tři lidi na to, aby jsme něco udělali. A ty tři lidi jako jsme přivezli sem k nám na 2 týdny a tak nějak intenzivně jsme pracovali, dohodli jsme si nějaký technologický stack, jako co budeme používat a udali jsme proof of concept, biznesáci naši s jejich lidma udělali nějaký jako wireframe té aplikace, jak by to mohlo fungovat a tak. A jako bylo to úplně super. Jako po těch 2 týdnech jsem byl jako docela nadšený. A pak teda jako oni zase odjeli domů na Ukrajinu a už se jako něco dělalo, někam jsme se posouvali, nějaký jako vývoj. Cirka měsíc se kódilo a pak jako z těch 3 lidí odešel frontendák, takže jeden byl fuč a projektový manažer, nebo oni tomu říkají delivery manager, což nevím úplně co, prostě takový projekták, tak ten jako taky šel někam jinam a dostali jsme novýho, takže vlastně z těch 3 lidí, jako, se kterými jsme jako měli ten kontakt, tak tam zůstal jeden, tak z toho jsme jako už moc nadšený nebyli, že vlastně celá ta počáteční jako práce šla v ní več. No, ale tak jako jsme řekli OK, tak snad to bude fungovat dál. Oni sehnali samozřejmě noví lidi, dali to do týmu, zaučili je, jeli jsme dál. No. Po nějakým dalším třeba měsíci, 2 jsme si začali všímat, že v té aplikaci jako přibývají docela dobře nějaký jako ty jednoduchý obecní věci, jako udělat profil uživatele a takovýhle ty blbůstky, ale takový ty složitější, jako a to jako pro nás doména, to, co děláme, tak to je jako nějaký počítání, nějaká práce s datama a vizualizace a to jako není úplně jednoduchý, tak jako to už za stolik neocejpalo a vlastně začal být jako nějaký problém, jak vykomunikovat to, co vlastně mají dělat. Jo. Takže jsme začali zjišťovat, že oni vlastně moc nevědí, co mají dělat. Jo. Takže
Oni o té doméně, co dělali, neměli vůbec ánung. Zase my jsme moc dobře viděli, jako, co si představujeme. A problém byl, jako, jak to přenést, aby všichni jako, tuhle tu znalost měli. No. Tak to byl takový jako, velký challenge, tak jsme na to vyalokovali u nás člověka, který se tomu jako hodně věnoval a psal všechny specifikace a vždycky si s ním dal nějaký videomeeting a povídali si a bylo to jako tak na dlouhý lokte. Tak jsme jako dostali takový nápad, že je to SaaSová služba jako aplikace cloudová. Je to složený z nějakých servis, možná i trochu malých, takže skoro mikroservis. A tak jsme si řekli, že tu servisu toho počítání, takovou tu, jako, kde je ta nejvíc business logika, jako že si uděláme sami, jsme splašili nějakou náhodou takovou jednu dívčinu, matematičku, co uměla v Pythonu. A ta nám jako začala psát tuhle tu službu, což musím jako zase pochválit ten koncept těch mikroservis, protože jako všechno bylo psané v Javě a najednou se do toho práskla jako Pythonová mikroservisa a jako úplně bez problémů. Tam jako žádný zádrhele nebyly. No. Tak to bylo takový pozitivní. Takhle jsme jako pokračovali dál a teď jako ten aktuální status je třeba takovej, že termín jako plánovaný dokončení toho projektu byl před 2 týdnama a to jako není jako nic v podstatě, nebo není nic jako, něco je, ale rozhodně se nestíhá a jako nemůžeme to dávat vůbec za vinu těm lidem, protože oni v podstatě ani nevěděli, co mají dělat, takže jako těžko můžou říct, jako dokdy to udělají. Jo. Takže to byl prostě problém té komunikace nějaký. No. A co jsou teda jako moje poznatky z té spolupráce, co jsou jako největší challenge nebo byly pro mě, tak rozhodně číslo 1 komunikace, prostě jak předávat nějakou svoji znalost někomu jinému, kdo je ode mě 1000 kilometrů po internetu. To prostě to je fakt složitý. Teď ještě nějaká jazyková bariéra, že jo, my rusky neumíme, povídáme si anglicky, ta angličtina je taková jako, že jo, všelijaká na obou stranách, takže to je jako problematický. Co je podle mě důležitý u takhle remotních týmů je jako důvěra v ty lidi, že člověk musí jim prostě věřit, že opravdu dělají maximum pro to, aby se to někam mohlo, protože jakmile si přestanou jako ty dvě strany důvěřovat, tak to je hrozně špatný prostě. To se začnou jako obviňovat z něčeho, nebo ta důvěra je pro mě hrozně důležitá. No a co mi teda taky přišlo problémový je, že když ty lidi nejsou vaši, tak je nemáte jako moc úplně jak přímo motivovat. Že třeba jim dát nějaký peníze, to není úplně nejlepší motivace, ale já nevím, třeba nějakýma hezkýma prostorama nebo nějakýma akcema prostě nemá nad tím člověk vůbec žádnou moc, takže se mu jako můžou dost rozprchnout, pak takhle fluktuovat ty lidi a to je bída. No. Tak to bylo všechno a jenom bych byl nerad, kdyby to vyznělo jako nějaká kritika jako jich, protože to si nemyslím, že je kritika jako jich, to je asi kritika jako věci z podstaty a i nás jako, no, prostě takový zkušenosti. Děkuju.